Už zítra se všichni školou povinní vrátí zpátky do lavic. Rodiny se vrátí do rytmu všedních dnů, a leckteré budou jistě řešit i otázku pravidelného kapesného. Kolik by mělo být a je správné děti finančně odměňovat za dobré známky nebo pomoc v domácnosti? Proč je vůbec v Česku špatná finanční gramotnost dětí i jejich rodičů? A jak na ně pamatuje školní výuka? To je téma Vítězslava Komendy. 3/4 žáků základní školy druhého stupně zažili situaci, kdy vlastně s penězmi, s kterými hospodaří, s kapesným, nevystačili na konci měsíce a museli tu situaci řešit půjčkou. České děti jsou na tom, řekl bych, o trochu lépe, než byly jejich rodiče, ale stále v tom přehledu ekonomicky nejvyspělejších zemí se Česká republika umisťuje podprůměrně. Nauč se, synečku, hospodařit. Tak zní část oblíbené písničky prezidenta Masaryka. Aktuální jak pro české děti, tak jejich rodiče. 20 z 30, tak jsme se totiž umístili v posledním srovnání úrovně finanční gramotnosti jednotlivých zemí podle Organizace pro hospodářskou spolupráci. Když už se podíváme, jaký prostor dostávají předměty typu chemie, biologie, dokonce geologie, to, co v životě nakonec ten člověk více upotřebí, jsou právě ty finanční znalosti. Kdy tedy začít s dětmi o penězích mluvit, aby poznali jejich hodnotu? Od nejútlejšího věku byť někdy můžeme mít pocit, že to úsilí, které do té finanční gramotnosti u dětí vkládáme, že nemá vůbec žádnou odezvu, ale ono se to tam někdo ukládá. Začíná to už od pohádek. Máme pohádky jako Hloupý Honza, který leží na pece a maminka ho zahrnuje buchtama, oslíčko otřese. Takže tyhle ty finanční návyky jsou asi úplně to pravé. Možná bychom měli začít přemýšlet i o nějakých dalších zajímavých inspirativních příbězích. Rodiče samozřejmě z velké části také ještě jsou zasaženi tím obdobím socialismu, kdy v podstatě myslet na peníze bylo, co si až řekněme, nezdravého buržoazního. Ideálním nástrojem, který školákům pomáhá naučit se lépe hospodařit, je kapesné. Pravidelně ho v Česku dostává 50% dětí. Čeho se při jeho udělování vyvarovat? Kapesné je fixní příjem, který až na nepatrné výjimky by neměl být závislý na ničem. Udělal si průšvih, tak to neznamená, že ti vemu kapesní. Udělal si škodu, no tak něco uhradíš z kapesného. Výše kapesného se liší podle věku a finančních možností rodiny. Průměrně dosahuje u školou povinných podle průzkumu na 330 korun měsíčně. Kapesné je určitá pomůcka, nesmí to být veliká částka, aby to rodiče trápilo, kdyby toto dítě nějakým způsobem ne zcela podle jejich gusta jako utratilo, ale je to, aby si i dítě mohlo šetřit třeba, jo, to už je právě to učení. Co se obvykle osvědčilo, je týdenní kapesné pro menší děti, od té první třídy samozřejmě v hodnotách několika desítek korun, protože všechny své potřeby mají zajištěné od rodičů. Razantně se nedoporučuje odměňovat za běžné domácí práce, jako je umývání nádobí, luxování nebo jedničky v žákovské knížce. Každý doma asi něco musíme dělat. A když já jsem dítě, no tak dělám méně, protože chodím do školy a to je taky moje práce, že jo. Ale něco bych dělat měl, dávat za to peníze, to nemá hlavu ani patu. Učit dítě od raného věku, že vzdělání je kvůli penězům nebo že za vzdělání získá peníze, tak si myslím, že to není dobrá průprava do života. Mně se líbí to, že se objevují i rodiny, které právě podporují inovativnost, takže je to o tom, pokud dítě vymyslí nějaký zajímavý výlet pro rodinu, zorganizuje ho, tak dostane zaplaceno za tyhle ty vlastně trochu nestandardní úkoly. Jak špatnou finanční gramotnost dětí zlepšit? V první řadě dobrým příkladem v rodině. Jenže potíže s vedením domácí kasy mívají i rodiče. Podle Českého statistického úřadu by každá třetí domácnost měla problém uhradit nenadále výdaje vyšší než 10 000 korun. Kde rodiče s tím mají problémy, tak je velká pravděpodobnost, že to vlastně takhle přenášejí na dítě. Netuší, že po dlouhodobé konjunktuře může nastat pokles hospodářský, že musí vytvářet rezervy, že si nemohou bez hlavy jen půjčovat a věřit, že budou splácet 30 let bez problému. Děti jsou konfrontovány s určitými principy a zásadami, které se učí ve školách a potom přijdou domů, tam se žije podle trošku jiných pravidel. A výuka finanční gramotnosti ve školách? To je kapitola sama pro sebe. Výuku finanční gramotnosti si může každá škola udělat, dá se říct, podle svého. Jedná se o průřezové téma, takže to školy mohou vyučovat jako samostatný předmět nebo to zapojit do nějakého dalšího jiného předmětu nebo využít projektové vyučování. Kdyby vlastně měla mít charakter pevného předmětu, protože se domníváme, že finanční gramotnost je základ
základní podmínkou prosperity každé společnosti. Do boje za lepší finanční vzdělávání se zapojila i Vysoká škola ekonomická, která pro studenty středních škol připravila soutěž o nejlepší odbornou práci na ekonomická témata. My jsme vyhlásili asi 70 zajímavých témat. Studenti se mohou tyto témata navrhnou také sami. Předpokládáme, že to bude práce, může být i týmová práce. Předpokládáme, že se do toho zapojí učitele, případně rodiny. Autory nejlepších prací pak čeká finanční odměna a odpuštění přijímaček. A ruku k dílu přidávají i soukromé instituce. Dáváme finance na to, aby se mohla vyučovat finanční gramotnost, ale zapojují se taky naši vlastní odborníci, chodí po školách. Školy takto využívají potenciál těch odborných organizací, žáci mohou být více motivovaní a zároveň mohou získat vlastně příklady dobré praxe přímo z reálného života. Jak by měla vypadat ideální forma výuky finanční gramotnosti? Mají zajišťovat škola, rodina, odborníci z praxe nebo všichni dohromady? Co myslíte?